Natato. Eli, hindi pa Natato. Eli. Thank you.
Speciálně pro vaše děti, ty budou dělat vášek hráček, kde si děti mohou hrát a určitě je odtamtud budete těžko dostávat. To a potom jde na to vlak, kde se, jak se tak koukám na hodinky, nebo mělo by se za nějaké třetí. V kolejišti dávejte pozor hlavně na své děti, protože normálně tady probíhá běžný sobotní provoz, jezdí vlaky a
jako skurczony. Tak trošku odlišný, jo. Kurva. Hele, to dej taky na veška. Volněte první kolej, rychlík do Boleslavy na první koleji.